Dvakrát, Šárko, ready. A pojď, pojď, bombonek, tady je bombonek. Pojď. A šup kolečko. Čup, šup. Kolik má kolečko, ještě jedno? Ještě přes, tady taky přes. Gumy. Okolo. A už další tam buďte připravený, ne? Dělejte další! Přes. Pod. Teď tady rychle pod, utíkej, pod. Tady pod. Přes. Zase přejít kezou gumou. Okolo tý. A utíkej zpátky. Neposlední. A utíkej. Stop, si pojď teď. Pojď. Nemáš, pojď. Dělej! Nohy roztáhni. Čekej. Pojď se, dělat! Pojďte! Tady. Na nohy. Ale pozor, ani na to do cesty. Pojď, tady, pojď, stop.
Dobrý, pojď. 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 To Natálo a pustí. Já. Já jsem vlastně. To tady na plátky. No, výborně. Sám, že to zvládnu. No, trojka. Pojď. Pojď. Tady. Pojď. Pojď. Stop.